Krásné páteční dopoledne od mikrofonu Radiožurnálu Sport vám přeje Katka Neumannová. Na tenisových kurtech v pražské Stromovce je již vše připraveno k tradičnímu ženskému turnaji WTA. Kvalifikace se rozběhnou již zítra, hlavní soutěž od pondělí. České barvy bude hájit i čtvrtfinalistka nedávno skončeného Wimbledonu Marie Bousková. Maruško, ahoj, díky, že jsi s náma ve studiu. Ahoj. Jak to po Wimbledonu u vás bylo? Jak dlouho jsi mohla užít tento pro tebe obrovský úspěch a kdy jsi se musela vrátit zpátky k plnohodnotnému tréninku? Vlastně, když jsem se vrátila z Londýna někdy ve středu, tak jsem měla do konce týdne pauzu. Byla jsem s rodinou a tak prostě jsem úplně vypla. O tenisu jsem jako moc nevěděla a vlastně od toho potom pondělí, potom za těch nějaký ten šestý den potom jsem zase začala trénovat a vlastně teďka už je to nějakých 10 dnů, co trénu na Spartě. Jak si to mám představit, když nemusíš hrát tenis a nemusíš vlastně asi jít na trénink? Co děláš? Jak trávíš dny? No, je to pro mě takový vždycky takový úplně jiný režim, moc na to nejsem zvyklá, ale takhle, když vlastně jsme pořád na cestách, tak vždycky jsem ráda s bráchou, on vlastně hraje hokej, takže jsem s ním první dny byla hodně na hokeji, i jsem strávila někdy čas na ledě a prostě tak nějak s rodinou a taky se teďka učím na kytaru, takže kytaru jsem do toho zapojila a tak nějak prostě... Nějak užívat si to doma v klidu a chvíli třeba na nic nemyslet, no. Velké ženské tenisové turnaje v Čechách nejsou každý den. Je pro tebe něco jiného hrát v Praze? Turnaj startuje pro tebe vlastně v pondělí. Jak se na něj těšíš a jaké od něj máš očekávání? Určitě se na něj strašně těším. Jak si řekla, těch turnajů je opravdu málo ten celý rok, takže tím, že to je ještě na Spartě, kde vlastně trénuju, tak je to pro mě strašně příjemný si tam takhle zahrát doma. Budu tam mít rodinu, kamarády. Určitě to bude takový jiný pocit, než když jsme vlastně rozlítaný celý rok na turnajích a doufám, že taky budeme mít strašně moc diváků, že opravdu ta podpora je, když se hraje doma, tak je to znát a vždycky je to takový prostě výjimečný týden. Když si nakousla diváky, je to pro tebe podpora, že ze sebe třeba dostaneš ještě víc, když máš velkou podporu v publiku? A nebo tě to trošku svazuje a může tam být i vyšší nervozita? No takhle, vždycky jakoby před tím turnajem jsem na to strašně natěšená a ani takoby nějaký tlak necítím. Vím, že vlastně tam lidi mě budou hodně fandit, ale zároveň taky si uvědomuji, že zatím se mi, když hraju jakoby doma, tak se mi zatím moc nedařilo, takže se tak nějak tenhle rok fakt se... Jenom prostě si to plně užiju a budu vlastně čerpat z té energie těch diváků a myslím, že taky určitě to dává, jakoby je to znát, když se hraje doma, že mi to dodá možná v nějakých důležitých míčkách, nebo když už ten zápas je delší, tak mi to tam dodává určitě sílu se ještě vzepřít a ten zápas vyhrát. Bude se hrát vlastně tradiční pražský turnaj, ale poprvé na betonu. Je to pro tebe vlastně po travnaté sezóně po Wimbledonu výhoda? Jaké vlastně to je přecházet z trávy na beton? Jak moc velké změny jsou to v tréninku a pak i třeba v zápase? Změny tam některé jsou, vlastně hlavně teďka po té trávě vlastně ten míč doskáče tak jako vejš na tom betoně, takže vždycky tak jako člověk potřebuje minimálně týden se k tomu úplně jakoby adaptovat zase a zase změnit jakoby nějaký vlastně součástí té hry a třeba teďka vlastně od pondělka už zase hraju víc body, takže si na to pomalinku zvykám, že fakt mi to jakoby pořád jakoby skáče dost vysoko a pořád jakoby mám trošičku takovou mentalitu z té trávy, ale každým dnem je to lepší a doufám, že v to pondělí už to bude úplně ready na ten zápas. Myslíš, že jsi si do Prahy přivezla formu, kterou si chytla ve Wimbledonu? V to doufám. Myslím, že jsem si jako dobře odpočinula. Teďka už zase hlava je nastartovaná na další turné. Teďka vlastně první v Praze, takže myslím si, že bych na to mohla navázat. Každopádně se o to budu se snažit a je to teďka můj zase první cíl takhle potom Wimbledonu hnedka na to navázat tady v Praze.
Čím to bylo, že jsi se potkala se svojí životní formou zrovna ve Wimbledonu? Máš k tomu nějaké vysvětlení? No, myslím, moc vysvětlení k tomu nemám, ale myslím, že vlastně jak se každý den je to vlastně dřina. Pořád se každý den na něčem pracuje a myslím, že prostě v tom Wimbledonu mi to všechno sedlo. Vlastně ty přípravy, co jsme měli vlastně 10 dnů před tím Wimbledonem, tak myslím, že všechno mi to tam tak nějak sedlo v tom Wimbledonu vlastně od prvního kola a no, jsem za to hrozně ráda. Poznáš tu formu před začínajícím turnajem? Obecně nemusí to být jenom Wimbledon. Úplně ne, že je to občas takový zvláštní, že třeba člověk se cítí třeba až moc dobře před nějakým turnajem, potom třeba začne první kola, zase to není tak jako ono, takže teďka nějak jsem to ani neřešila, prostě jakoby každý den jsem si to tak nějak užívala, zvlášť jakoby já na té trávě ráda hraju, takže fakt jako jsem se snažila to brát den po dní a vlastně s trenérem jsme taky zase začali trošičku jakoby jinak trénovat pro mě, takže jsem se spíš jakoby soustředila na tohleto, nějak se to kouskovat dohromady a fakt v tom Wimbledonu se to krásně sešlo. Tráva je vlastně v tenisu nejrychlejším povrchem. Jak to jde dohromady s tvou hrou, která je založena spíš na skvělé obraně? No, tak myslím, že zrovna tu trávu se jakoby snažím využít tak jakoby pro můj prospěch. Udělali jsme nějaký trošičku změny, abych se jakoby na tenhle ten povrch připravila. Snažím se, i když jakoby můžu dobře bránit, tak jsem se snažila taky hrát víc agresivněji, protože vlastně na té trávě to bylo hodně účinný, vlastně když těm soupeřkám jsem nedávala tolik času a snažila jsem se vlastně to taky vzít trošičku víc do mých rukou a využívat právě ten rychlejší povrch vlastně na takový dodání trošku toho tlaku proti těm soupeřkám. Já jsem sledovala tvůj zápas, myslím, s Caroline Garciaovou, což bylo osmifinále. A určitě to byl takový zlomový zápas, tam si odehrála skvěle. A vy jste se v prvním setu strašně tahali. Ten set byl opravdu dlouhý. Mm-hmm. Na začátku druhého setu já jsem říkala, že si půjdu uvařit kafe a vrátila jsem se a ty měla matchball. Jo. Čím si jí zlomila v druhém setu, že to byl najednou takový sešup a najednou si prostě suverénně vyhrála druhý set a vlastně tím se dostala do toho svého zlomového a historického čtvrtfinále. No, tak vlastně ta Garcia hraje fakt strašně agresivně. První set, jak si řekla, byl jakoby hrozně o vlastně pár míčkách a myslím, že jsem tak nějak využila takovou vlnu, takový momentum do toho druhého setu a nechtěla jsem jí to pustit, že jsem věděla, že vlastně když jí zase do toho dostanu, tak vlastně může tam zase zahrát úplně cokoliv, může jí to tam začít padat, takže já jsem se snažila na ten první set jenom navázat a chtěla jsem pořád hrát agresivně tu hru, co jsem hrála v tom prvním setu a myslím, že zrovna tenhle ten zápas jsem hodně dobře servírovala, takže to mi určitě pomohlo vlastně to momentum pořád jakoby prodlužovat až takhle do toho konce. Prohrála si až s budoucí finalistkou Ons Jabourovou z Tunisu. Když by si tento zápas mohla hrát ještě jednou, udělala bys něco jinak? Asi ano. Tak možná vlastně, i když jsem ten první set vyhrála, tak jsem si tak jako připadala, že pořád někam běhám a jsem taková rozlítaná všude možně, takže možná, kdybych s ní hrála znova, tak bych si řekla, bych jako by tolik nespěchala a snažila se možná taky víc být agresivní, protože potom jsem měla takový pocit, že jsem jí dávala už takový moc velký jakoby rytmus a ona v podstatě potom už mi nedala nic zadarmo a jakoby pořád tu hru měnila i těma kraťasama a tak, takže už to potom bylo těžký, no. Jak jsi strávila den po vlastně čtvrtfinále? Užila jsi si Londýn, došla jsi něco koupit, udělala jsi prostě nějak radost, protože samozřejmě Londýn je nejenom tenisové, ale i turisticky krásné město, nebo jsi hned odcestovala pryč? Ne, já jsem právě chtěla mít aspoň to ráno vlastně na nějakou malinkou turistiku v tom Londýně, takže jsme vlastně měli letaš nějak na 17:30 večera a chtěla jsem to ráno využít tomu, že já jsem fanoušek Beatles, takže jsme šli na Abbey Road se tam vyfotit a strávili jsme tam vlastně takhle příjemný ráno a pak jsme šli ještě do Beatles obchodu a tam jsem si koupila nějaký suvenýry. Maruško, pojďme se podívat trošku na tvoji hru. Jak bys ji ty sama charakterizovala? Asi vlastně
možná takovou hrou, která není jenom založená na jedné věci. Snažím se jakoby hodně kombinovat různé vlastně části té hry. Vlastně můžu připadat, že můžu dobře jakoby běhat za míčkama, ale taky se snažím být agresivní. Snažím se teďka hlavně teď jakoby zapojit víc třeba jakoby změn rytmu do té hry a prostě takovou všestrannou hru. Jedna věc je tenisové umění, technika úderu a tak dále. A pak je tady kondice. A ty seš typ hráčky, která působí na kurtu jako, že nemá limit, že prostě tam můžeš běhat od začátku zápasu až do konce. Uběháš nebo doběháš, doběhneš neuvěřitelné míče. Jak na své kondici pracuješ a kde se vlastně zrodila? No, tak myslím, že to určitě začíná už od malinka, vlastně tak, jak jsem vyrůstala. Vlastně nikdy jsem nehrála jenom tenis, vždycky jakoby jsem měla florbal, jsem hrála basket, fotbal, takže vždycky před tréninkama, už vlastně, když jsem byla malinká, takže myslím, že tohle to mi dalo ten základ vlastně se dobře jakoby cítit, když jsem v pohybu a nevím úplně, jestli vydržím úplně všechno, ale vlastně ten pohyb mě je tak nějak přirozený, asi bych řekla díky tomuhle. No, naběháš toho určitě spoustu, víc než většina tvých soupeřek. Stalo se ti někdy, že ke konci zápasu už ti takzvaně dochází, že prostě už na to nemáš dobíhat míče? Já jsem to teda u televizních obrazech nikdy nezažila. No, tak vlastně je to asi vlastně ten moment, když fakt člověk tam je vlastně cítí, že je důležitý každý míč, takže tak nějak v tom momentě úplně si to neuvědomím, že jsem unavená, prostě běžím za každým míčem, jako kdyby to byl ten poslední, to je tak nějak moje mentalita vlastně už od malinka, ale samozřejmě potom, když ten zápas skončí, tak pak hnedka člověku už ty nohy tuhnou a jakoby je to znát potom, že jsem v tom zápase nějaký ten kilometr naběhala, no. Jak zvládáš regeneraci mezi zápasy, protože zvlášť na Grand Slamech nebo na jiných turnajích po těžkém zápasu někdy přichází další hned v následujícím dni. Jak regeneruješ, aby si odpočinula do druhého dne? Vlastně po těch všech mých zápasech vždycky chodím na masáž nějakou vždycky třeba skoro půl hodiny a snažím se tak nějak ty nohy, aby nezatuhly, protože to je potom vlastně na ten další den už je to pak zase těžký rozpohybovat, takže pro mě asi základní ta masáž a stretching a asi bych nejvíc zdůraznila potom si dobře jakoby odpočinout tím jakoby spánkem, no, protože ten asi mi jakoby za mě dodává vždycky pak nejvíc sil na ten další den. Mluvili jsme o tom, co je tvá hra, co jsou tvé přednosti, kde jsou naopak tvé slabiny, jestli jsi ochotná je prozradit a na čem třeba pracuješ do budoucna, co tě může posunout ve světovém tenisu dál? No tak myslím, že třeba občas můžu být zrovna víc agresivní, to je asi teďka ta největší část, co se jakoby na tom snažíme pracovat každý den, vlastně jít si víc za těma míčkama, protože vím, že když musím jakoby běhat za těma míčkama a nějak je vždycky tam nějak vylovit, takže jakoby to mi tak nějak jde, ale taky chci jakoby být víc agresivní a myslím si, že vlastně do budoucna, jakoby, protože pořád chci se zlepšovat, tak myslím, že tohle to bude nutná část jakoby v tom mým tenise, kterou budu muset zlepšit a myslím, že se to taky odvíjí hodně taky od servisu, na kterém taky teďka hodně pracujem. V Čechách a v Praze je v současné době opravdu velmi teplé letní počasí. Ty jsi sice zvyklá a část roku žiješ na Floridě, ale startuje pražský turnaj, vedra asi nebudou moc polevovat. Je to pro tebe výhoda a máš velké teplo na kurtu ráda? No tak já nevím, jestli to bude výhoda, vždycky záleží tak jako v ten den, jak se člověk cítí, ale z Floridy jsem docela na tohleto teplý počasí zvyklá, takže nějak úplně extra bych to asi to řešit nebudu, spíš se budu snažit zase nabrat ty síly, abych byla připravena na ty dlouhý zápasy, hlavně příští týden byla připravená, ale myslím, že vlastně z té Floridy tak nějak na to jsem zvyklá a počasí teplý, myslím, že jsem jedině ráda. Tenistka Marie Bousková, která se v příštím týdnu představí na turnaji WTA v Praze ve Stromovce, je s námi na Radiožurnálu Sport. Maruško, ty hodně času trávíš a vlastně žiješ částečně na Floridě místo tenisu zaslíbenému. Jak dlouho už jsi tam vlastně skoro doma?
My jsme tam poprvé přijetěli, když mi bylo 9 let. Vlastně jsme tam byli na 3 měsíce a pak jsme se vždycky vraceli do Čech a vlastně pak i ty následující 2 roky jsme tam byli vlastně na 3 měsíce znova, ale potom nějaký ten 4. rok vlastně už tam tak nějak částečně žijeme, tak nějak půl na půl tam a tady v Čechách. Mluvíš mi, to znamená ty s rodinou. Ano. Asi to tenkrát řídil tvůj tatínek, bych nějak typovala. Bylo důvodem cesty na Floridu počasí, které je tam samozřejmě pro sport a pro tenis váš skvělé, anebo třeba i tenisoví odborníci, trenéři, tréninkové podmínky? Kombinace těch dvou věcí, určitě tam jsou super podmínky, vlastně to počasí je tam ideální na tenis, vždycky tam je tak nějak teplo, ale ne zase tak hrozný teplo, takže tyhle ty podmínky tam jsou super a taky vlastně v té době jsme asi chtěli, nebo rodiče to určitě asi tak mysleli, že vlastně ten vlastně to IMG Boletieri, ta akademie, jsme ji vlastně chtěli vidět, jaká je vlastně taková světová konkurence, nebo vlastně jak ty děti i v tomhletom věku tam trénujou a vlastně taky vidět trošičku jinou perspektivu na ten tenis a na tu výchovu, která vlastně tam byla vidět v té akademii. Jak důležité pro tebe bylo v době dospívání mít vedle sebe rodinu? No, hrozně důležitý to. Bez nich by to nešlo. Vlastně ještě do teďka by to nešlo. Vlastně taťka pořád tam je. Když jezdím na turné, tak je vlastně na většině turnajů. A je to hrozné, jakoby hrozně velká součást té mojí kariéry, života. A jsem za to strašně ráda, že vlastně pořád mám takhle blízko, protože i když vlastně jsem tam v Americe nebo na tam té části polokoule, tak vlastně rodina tam za mnou přiletí, takže mezi turné a jsem s nima a tohle to vlastně se cítím v podstatě celý rok doma, protože vím, že vlastně, že se k ním vždycky vracím a nemusím být nějaký strašně dlouhý čas bez nich. Soužití otců a dcer, pokud otec dělá trenéra a vlastně řídí ten sportovní život, není vždy úplně jednoduchý. Jak jste si to s tatínkem nastavili, aby to prostě fungovalo dlouhodobě? Mm-hmm. Protože známe spoustu případů, kdy to prostě v určitém věku fungovat přestalo, toto propojení. Mm-hmm. My jsme to tak nějak, upřímně jsme to nějak moc neřešili, prostě měli jsme vždycky dobrý vztah mimo kurty na kurtě. V podstatě si nevybavuju žádný okamžik, kdyby to mezi náma nějak skřípalo. Takže myslím, že v tomhle tom jsme měli štěstí, že jsme se tak nějak jakoby sedli i na tom kurtě, protože, jak se říká, ty jsou vlastně nějaký, jsou vlastně takový vztahy, kdy to není úplně jednoduchý, ale já s taťkou si rozumíme dobře a vždycky jakoby ten tenis nás hodně spojuje a nějaký jakoby nedohady jsme nikdy moc neměli. Zcela evidentně to tatínek vzal za ten správný konec. Ano. Ty máš ale ve svém týmu cizince, trenéry, kteří vlastně, nebo trenér, který sedí v tvé hráčské lóži, není Čech, že? Koho v současné době vlastně zaměstnáváš? No, já teďka vlastně mám Čecha. Po 7letý spolupráci, co jsme byli, já jsem vlastně byla se Španělem a teďka v podstatě první turnaj byl tak nějak ve Wimbledonu, jsem s Teodorem Devotym, takže teďka vlastně mám českého trenéra po tolika letech, ale vlastně kondičního pořád mám ze Španělska. Žiješ vlastně tu část roku, kdy jsi na Floridě v Bradentonu. Je to tak, že tam není nouze o dobré sparring partnery na trénink, protože tam se stahuje spousta dobrých hráčů a hráček z celého světa. Je to jednoduché tam najít třeba někoho, s kým si půjdeš zatrénovat a zahrát si s ním tréninkové body, gemy, zápas? Ano, v podstatě jo, vlastně ten Bradenton je tak malinký městečko a vlastně je tam, bych řekla, občas víc sportovců než vlastně normálních lidí, protože nejenom na tenis, ale vlastně tam mají strašný takový zázemí i na další sporty a pro mě ty tréninky tam jsou velice jednoduchý na zorganizování, protože vždycky tam jsou hráčky nejenom z Ameriky, ale jakoby z celého světa, taky se tam tak jakoby kupíme v tom IMG, takže ty tréninky tam jsou opravdu jednoduchý a vždycky je hodně na výběr tam. Maruško, tenisový život je strašně rychlý. Každý úspěch je potřeba nejen bodově brzy obhajovat.
Jak to máš s ochotou a s láskou k tomu věčnému cestování? Vy tenisté máte pořád zbalenou tašku a mezi kontinenty, Evropou, Amerikou, Asií přelítáváte relativně často. Jak to snášíš? Já cestování mám hrozně ráda. Vlastně si občas říkám, že bych i klidně cestovala víc, nebo aspoň i v tom městě toho víc viděla, jenže vlastně kvůli tenisu, tréninky a vlastně odpočinku, i když jsme jakoby takhle rozlítaný, tak málo kdy je čas se vůbec do těch měst podívat, takže já jsem takový dost cestovatel, takže určitě to jakoby to cestování a pořád mít napůl zabalenou tašku nebo vybalenou mi vůbec nevadí a spíš si to jakoby užívám. No. Co v té zbalené tašce vozíš? Je to stejné, když jsou turnaje a zápasy v Americe, v Evropě? Prostě jak balíš? Protože někdy přece jenom potřebuješ i společenské oblečení, tenisové je asi pořád stejné, že? A musíš občas třeba i na místě nakupovat? První vždycky věc je, že se podívám na počasí, vlastně jak vypadá předpověď jakoby v té době, co tam jsme, takže podle toho se řídím, jestli budu potřebovat nějaký mikiny, nebo spíš to je spíš na krátký trička, kraťasy a samozřejmě tam taky dám občas nějaký věci do civilu. Já jsem taková, že vždycky si tam zabalím toho až moc a pak stejně nosím v podstatě ten týden nějaký tři stejný trička a pořád si je peru dokola. Asi tak. A když sezóna na podzim končí, nebo se blíží k závěru, říkáš si už někdy, Ježišmarja, já už toho mám dost, už chci být chvíli doma a nebýt s tou zbalenou taškou na cestách? Ani ne. Já ráda, jak jsem řekla, ráda takhle cestuju a tím vlastně, že tu rodinu opravdu vidím mezi těma turnéma, tak mi to nevadí. Maximálně se tak jako těším první týden po té sezóně, že jakoby člověk vypne a dělá zase jakoby jiný věci, zase jiný zájmy mimo ten kurt, ale potom po týdnu už se mi skoro zase stýská, zase se těším na nějaký turnej vyrazit. Část roku seš na Floridě, kam spousta lidí jezdí na dovolenou. Kam jezdíš na dovolenou teď, když sezóna skončí? Já ráda takový dost chladný místa. Vlastně minulý rok jsme byli s rodinou v Kolorádu a ten rok předtím jsem letěla na Aljašku, kde jsem byla skoro týden, takže já takovýhle jakoby, místa, kde je zima, mám hrozně ráda vlastně, co je plný takový přírody, tak to mám, to si strašně užívám a nějaký jakoby dovolený, teplý u pláže, to vůbec není pro mě teda. Tak třeba i lyže v zimě? Ano, já hrozně ráda. Jsou nějaká místa, které, když vidíš na seznamu svých plánovaných turnajů, naopak ráda nemáš? Kam třeba se tím moc nechce cestovat? Asi moc Asii, jakoby nebo je moje asi nejmíň, taková nejmíň oblíbená. Asi vlastně tím jídlem možná to začíná, takže asi ta Asie, ale jakoby jsem ráda vždycky se podívat za různou kulturou a nějak bych o žádný zemi nějak špatně nechtěla mluvit teďka. Celý tenisový svět už upírá svoji pozornost na US Open. Jaký máš vztah k tomuto turnaji? Jseš vlastně tam skoro doma a je to poslední Grand Slam sezóny. Jaké plány směrem k němu máš? Plán zase stejný, jako byl doteďka. Myslím, že je to vlastně o té každodenní přípravě na každý turnaj, snažit se cítit co nejlíp, dělat pro to každý den maximum a na ten US Open se hrozně těším. Vlastně vyhrála jsem tam juniorku, to už je taky před hodně lety, ale pořád jakoby díky tomu tam mám hezký vzpomínky, hezký vztah a jakoby ten turnaj jako takovej mám ráda. Vlastně minulý rok jsem tam hrála na tom center kurtu na Arthur Ashe, takže to byl taky pro mě nádherný zážitek a chtěla bych vlastně do toho nastoupit stejně jako teďka tuhletu sezónu a prostě na sobě makat dál. Tenistka Marie Bousková je s námi posledních pár minut na Radiožurnálu Sport. Maruško, ty jsi se narodila 21. července, tedy včera, ale my rozhovor natáčíme právě s tím jednodenním předstihem, takže vše nejlepších narozeninám. Děkuju moc. Co by si sama pro sebe opravdu přála, to, co třeba nejde koupit?
No, to je zajímavá otázka. Asi možná. Tak teď nevím, co na to říct. Jsem tě zaskočila. Jo, docela. Já nevím, mě připadá, že tak nějak jako všechno teďka v tom životě mám, že jsem tak jako spokojená v životě i na tenise. Možná třeba víc času trávit s tou rodinou a užívat si i mimo kurt víc nějaký takový věci, které mě baví. Tak ještě trošku jinak. Co by sis ráda nadělila v tvém tenisovém životě? To znamená, jaké turnaje, jaké výzvy, jaká případně vítězství by tě opravdu lákala a budeš k ním mířit? Tak jakoby můj největší sen tenisový je právě v tom Wimbledonu. Někdy bych si tam chtěla zahrát v finále a vyhrát, takže to je takový můj sen a taky US Open. Takže tohle to jsou takový dva moje cíle, největší vlastně v té kariéře, co bych chtěla dosáhnout, ale kdybych to měla vzít tak jako ne tak hopem, tak chci pořád vlastně z toho tenisu mít radost, jako mám teďka a brát to tak jako hru, protože přece jenom je to jenom sport a mělo by to být jakoby z části pro radost, a takže tohle to bych si přála, aby mi vydrželo do konce té mojí kariéry. Na tobě je tento tvůj vztah k tenisu strašně znát i na kurtu. Ty se usmíváš, bojuješ, ale slyšela jsem, že seš jednou z nejoblíbenějších hráček na okruhu. Jak seš za toto ráda? Hrozně moc. Vlastně ani nevím, jak jsem se k tomu takhle dostala. Prostě mi je to přirozený. Vlastně s těma holkama přeci jenom jsme pořád okolo sebe v podstatě každý týden, takže nějak v tom nevidím nějaký důvod, proč bychom nemohli být jakoby všechny jakoby v pohodě a nějak si povídat i během těch vlastně týdnů, protože jsme tam opravdu pořád spolu. Trávíme hodně času i na tréninku spolu, takže je mi to tak nějak přirozený a myslím taky, že takoby holky už mýho věku jsme tak nějak takhle všechny a v podstatě mi to dělá radost, že jsme jakoby, že máme tu jakoby hezkou atmosféru okolo sebe a užíváme si ty turnaje a vlastně a když jsme jenom na tom zápase, tak to dáme tak nějak stranou, ale přece jenom nějaký ten respekt a trošičku se na to dívat s nadhledem by tam vždycky měl být. Když si můžeš vybrat nějakou z hráček a zajít na pohodovou večeři po zápase v době volná mezi zápasy, koho si vybereš nebo koho pozveš? Moje největší kamarádka je Sara Soribes, Španělka, takže s tou v podstatě chodíme každý týden na nějaký večeře a i spolu trávíme čas mimo kurt, třeba hrajeme stolní hry nějaký a vlastně třeba i ta Ons Jabeur je hrozně sympatická. Tuhle jsme si z nějakého důvodu, už nevím, proč jsme trénovali a měli jsme tam jakoby sázku, že kdo vyhraje, tak té druhé koupí tiramisu. Takže ona vyhrála, takže jsem jí přinesla tiramisu, no, takže třeba tyhle ty dvě, no. Ty jsi jedna z českých hráček, která měla tu možnost, že se postavila proti legendě ženského tenisu Sereně Williamsové nedávno ve čtyřhře, ale hrála si proti ní i čtvrtfinále nebo semifinále jiného turnaji. Jaké to je stát proti takovéto hráčce, která je legendou přesahující tenisové kurty, i když o v některých momentech třeba i kontroverzní? No, vlastně pro mě Serena je takový vzor už od malinka, takže pro mě je to takový ještě extra víc speciální proti ní hrát vlastně v tom deblu i v tom singlu před třemi lety v Torontu. Je to za mě to krásný pocit vlastně být s takovouhle legendou, už jenom okolo ní být na těch turnajích, vidět, jak se k tomu tréninku, k těm zápasům přistupuje, jak se na ně připravuje. Mě to tak nějak motivuje a jakoby se jí snažím tak nějak v něčem napodobovat nebo si aspoň vzít něco, co ona vlastně během těch turnajů vlastně jakoby má zavedený a jakoby pro mě je to
nemůžu to vlastně jako ani popsat, co to pro mě znamená vlastně být okolo ní takhle. A třeba i si vzpomínám před, když jsem jakoby začínala na tom okruhu WT, tak jsem se chodila dívat na její všechny tréninky a v podstatě mi bylo jedno, že zítra proti ní můžu hrát a je to prostě fajn hrát tenis ve stejné době jako ona. Páteční finish na Radiožurnálu Sport končí. Já děkuji za čas před pražským turnajem Marušce Bouskové. Přeju ti nejenom krásné narozeniny, ale hodně zdraví a úspěchů v probíhající tenisové sezóně. Děkuji moc, Katko.